Mají grill, ale kanál, už nám posílali lidi kanály, tak jo. Takže přepni to na zase. Joši, když byste vážně někdo chtěl, aby jsme vám vážně odepsali nebo odpověděli, tak můžete jít na Twitch. Já teď kontroluji Twitch. Tady dámy a pánové, vidíte, co mi lidi posílají, abych na to reagoval jako rakoviny. Tady to všechno je to. OK, takže začneme Stokixem. OK, OK. Select Shooting Stars. Co jsme se dneska pouštěli, když jsme tady stavili se stavbou. Zesolte to puce, to slyším o ní. Můžem moderátora? Počkej. Jo. Shooting Stars, zle. Hej, to je dobrý. Shooting Stars, zle. Na to like dám, jo. To je prostě Shooting Stars. A ten je dobrý. To je tvůj tanec, jo. What? To je klasický Shooting Stars. Dobrá práce, týpku. Klasický Shooting Stars, zle. Čup to oko, čup to oko. To možná, okay. Jo, nevíme. Čum to oko, jak mi každý jeden na jednou stranu. Vidíš, jen je tam modrý tady. Já jsem říkal, že jsem se žvadný, vole. To jak jsi udělal? Já ti počkej, já ti ukážu to video. To jak jsi udělal, kámo, hej. Já vám jenom ukážu lidi video, jo.